Já mám toho. Dělej, hoď to tam. Jo, je. Hej, uhněte, já to musím natáčet. Nekopněte do toho. Hej, nemáte někdo sraček? Já to dám k tomu a telefon si dám do sračku. Začne to neukáže dobrý pohled. Hej, dejte někdo sraček. Aleš uhni. No hoďte to tam. Odpočítejte. Já to zavřu, dej mi to víčko. Hej, běžte už na kraj, hej. Vy taky. Jo, hoďte tam ještě jednu. Počkej, ne, to už je vybublané tam. Ne, což jo. Proč to... Svěží, pěkně. Hoďte to na ně. Dej, hoď to na ně. To pomen, to jsem prošel. Můžu. Ježiš, to jsou taková. Ještě taky. Toč to. Tak mi to dej, ale. Já máš to na ruce. Jedno. To je svěží vdech. Dělej napísat taky. No tak to asi ukončím. No. Napíš ještě. Hej, to je fakt, napíš ještě. Počkej, to jsou